Dobrý den, zdravím vás také já z Klubu kultury v Uherském Hradišti v našem online vysílání. A chtěl bych vám nabídnout prostřednictvím této cesty výběr z našeho archivu Mezinárodní filmové soutěže, týká se to také tebe. Ta soutěž u nás trvala až do roku 2017, celkem jsme jich uspořádali 42 ročníků. Zprvu to byla soutěž amatérská v Československu, kterou vlastně tady založili v Uherském Hradišti výteční filmaři, členové studia amatérského filmu, a obsahovou stránku tam vlastně dodal František Koenig, ekolog. Ta soutěž se vlastně tematicky týkala ochrany životního prostředí. Po revoluci se soutěž stala mezinárodní a přidali jsme k ní také kategorii profesionální. Teďka bychom vlastně mohli začít ukázkou z našeho bohatého filmového archivu, který je složen z vítězných nebo oceněných filmů z jednotlivých ročníků. Za celou dobu existence této naší soutěže řekl bych, že jsme měli asi 3000 filmů, což je pěkná hromádka. Zpočátku si myslím, že můžeme začít ukázkou jednoho profesionálního snímku, a to je film, který se jmenuje Radhošť, autora Martina Slunečko. V němž nás budou provázet geolog Václav Cílek a herečka Květa Fialová. Já bych chtěl jenom nakonec ještě ocitovat motto celé té naší filmové soutěže, které jsme si vzali z jednoho fejetonu Ludvíka Vaculíka. Co mám na mysli, znamená vlastně vítězný konec ekologie, jako bylo koncem a vítězstvím humanismu, když černý otrok byl uznán člověkem a pak občanem. V prvním i morálním smyslu je to stejný posun. Příroda už není chráněna, nýbrž uznána za bytost nezávislou na našem souhlasu i proti naší potřebě. Vždyť byla na počátku zřízena týmž vesmírným právním aktem jako my. Teprve tento pokrok v našem myšlení dá smysl této naší dějinné chvíli. Tak to byl Ludvík Vaculík a já vám přeji pěkný zážitek a chtěl bych vás pozvat také na další filmy, které nás v tomto cyklu budou čekat. Naše hory obklopují českou a moravskou zemi jako náhrdelník. Miliony let čekali na člověka a když konečně přišel, jejich vrcholky mu dali ochranu, naději a bránu k bohům. Staňte se na chvíli poutníky po našich nejslavnějších horách. Pojďte spolu s námi obejmout. Ani nevíš, jak jsem se těšila do Beskyd. Víš, mě to tady připadá jako na Slovensku. Jak maminka má domeček, která měla domeček u Liptovského Mikuláše Lazisko. Já taky jako vnímám, jak jsme na východě, jak jsme v Karpatech. Vidím ty rozptýlené louky, ale hlavně vidím cíl naší dnešní cesty a to je Radhošť. A co tě krásně vidět, jak je to hora, která svojí mohutností ten kraj ovládá. Zatímco většina ostatních hor vlastně vytváří jenom takové jako zbítky, tak Radhošť jako ční úplně do kraje jako dominanta. No tak doufám, že nebude pršet. Já si myslím, že pršet bude. Jo, no tak, ale nevadí.
pojď sem, to je docela tady jako hezký, jsou tady čolci a je to takový jako hezký typ jezírka, který vlastně souvisí s romantickýma úpravama a s těmi stavbami, které nahoře uvidíme na Půstevnách. Původně tady byl mokřad, ale místní lidé to vyhrnuli stranou a vytvořili malou vodní plochu. Těhle ty malé vodní plochy téměř okamžitě srostou s krajinou a záhy to osídlí. Tři druhy čolků, jako v tomto případě žáby, obojživelníci. Je to bezvadná záležitost. Ona ta jezírka a mokřady mají jednu dobrou vlastnost. Ukládají vrstvy rašeliny a v každé vrstvě rašeliny je trochu jiné složení pilových zrn. Takže pokud datuji každou vrstvu, tak já můžu snadno poznat, jaký podrost byl v okolí a jak se proměňoval les. Třeba na tomhletom místě je zachycena taková významná změna, která se odehrála okolo roku 300 před Kristem, kdy najednou tady začíná se navracet ve velkém buk. A tahle ta změna, podívej se, jak nám krásně prší, odpovídá tomu vlastně rozvoji lesa během keltské doby nebo návratu lesa do antické Itálie. Podívej se na ten zázrak, ten Jurkovič. To jsou šperky, to nejsou domy. A nebo v Luhačovicích ty jeho domy, nebo hned za hranicema Slovensko, Skalica. Tam je divadlo, tam jezdíme hrát Jurkovič. Všude na mě mává a já se mu klaním a já mu děkuju. Víš, on ten Jurkovič pocházel od Myjavy ze Slovenska. On měl blízko k lidovému vnímání. Pak působil ve Vsetíně, navrhoval stavby pro národopisnou výstavu Praze, ale tohle se už je samotný konec 19. století. A je to takový, já v tom, takový to hledání těch národních kořenů a úplně v tom cítit ty slovenský romány Božiny Němcový. Nebo když Antonín Dvořák sbíral a přetvářel slovenský písně a tance, tak tohle je vlastně v architektuře. A hrozně mi to připomíná jednak v Maďarsku a v Bratislavě Edena Lechnera a jednak Gaudího v Katalánsku. A když půjdeš tamhle k tomu Libušínu, tak tam ti je taková cedulka, já jsem si to opsal. No, a to mi přijde, že to je heslo, který by mohlo být zase aktuální a který by mohlo být třeba, já nevím, na vlajce Evropské unie. Tam je napsáno, šíří se obzor, šíří se hruď, objímej světy, ale svým buď. To je krásný. Moje dílo je jenom zlomkem toho, o čem jsem snil. Jde od zápasu k zápasu a co život mohl tvorbě dát v jiných okolnostech. Nebažil jsem po zjistcích, toužil jsem se vyslovit výtvarně v časech, kdy se dostavily možnosti tvořit. No podívej, podívej se, to okýnko to je úplně jako krajka. Mně se zase líbí to oplášťování těch rohů. Nebo podívej se tam na druhou stranu. Tady jsou prvky z lidové architektury, jako třeba Perunovy kůly. Tam nahoře ty složitý věci. To už dneska dávno z lidového povědomí úplně zmizelo. Nebo tamhle ty motivy spíš připomínají hrázděné budovy, než cokoliv z, jako z běžného folkloru. To krásný. Je tady, podívej se tu korunku. Není to nějaký jako znak tady nějakého místa, nebo něčeho. Víš, já si myslím, že jako byly ty náčelnický hole a rychtářský hole, že to je vršek hole, který vlastně symbolizuje v té lidové kultuře postavení majitele. Je to úžasně. Mizeli bohové lesní, vodní, větrní i temní. Truchlili pro ně mnozí, kteří se jich nechtěli odříci ve vodě křestu. I utíkali se dále mezi lesy, do skrytých údolí, pod hory. Řekni mi vlastně, co jsou to Beskydy? Beskydy jsou součást karpatské soustavy. Já se tady počím tenhle ten plášť, tím vezmeš hůl. A já ti z toho složím skalní masiv. Jo, takže jako by to byla jedna vrstva za vrstvou, nějaký břidlice, nějaký vápence do toho, pískovce. A to bude lemovat, tohle to budou mořské sedimenty, které budou lemovat
pohoří. A teďka dochází k tomuhle tlaku, takhle, a tady se sune jako kus Slovenska a vytváří se oblouk Karpat. Ale představ si ještě tenhle ten karpatský oblouk a pochopíme dobře další věc, že? A to je to ta valašská kolonizace. Tady je dvojí typ kolonizace. Jedný z nich se říká normální zemědělská paseková kolonizace. A to jsou lidi, kteří šli z údolí z obou stran. Jo, tady už je bylo málo prostoru, takže museli kácet les nebo ho žďářit a vytvářet buď to pastviny, anebo pole. A ty šli ze spoda. Ale ze zhora šli Valaši. A Valaši to jsou lidi možná od někud z Rumunska, částečně slovanští, ale má to takový ještě ty antický prvky těch různých plemen. A ty procházejí po tom karpatském oblouku a zase žďáří les a vytvářejí salaše. Zatímco ty lidi z pasek jsou hlavně zemědělci, tak Valaši jsou skorem výhradně pastýři. A procházejí tím obloukem a někdy v 16. století dochází sem do oblasti Radhoště. Jdi od Frenštátu na ten vrch, který se okruhlo nazývá. Od pusteven k tej pustevni. Od pustevně jdi k polednem okolo 400 kroků v cesty. Tam přijdeš k jednej důře, důra jest mezi velkými kameňami a peci podobná jest. Počkej, já ti pomůžu. Dobrý, já se nechci jenom moc zamazat. Víc. No, ne, nechceš se zamazat. Teď mi řekni, co jsi tam objevil. No to je jeskyně Cyrilka, to je nejdelší jeskyně zdejší. A asi 370 metrů dlouhá. No. A představ si, že takhle jsou na sobě vrstvy pískovců a jak ten svah pod náma je takový jako strmej, tak se to rozjíždí. A vznikají tam pukliny a propástky malý. A sídlí tam asi 9 druhů netopírů. A je to takový jako typický jev zase pro ty Karpaty, který jsou hrozně mladý. A celá ta údolní síť vlastně vznikala během možná necelých 2 milionů let, víš? Takže proto ten relief má stále tu jako tu velkou energii. No to si prolis celý? Ne, jenom kousek. Tam se nesmí. A proč? Protože do žádné jeskyně se nesmí líst. Kvůli netopírům, kvůli tvému vlastnímu bezpečí. A prosím tě, jak je vysoká, dá se tam postavit vůbec? Víš, většina těch jeskyní je poměrně dost ošklivá. Buď to jsou to ploché prostory, nebo naopak spíš jako vysoké prostory, které vznikly po těch puklinách. Ale to, co je možná mnohem zajímavější, jsou pověsti. Tady se vypráví od 17. a 18. století velké množství pověstí o pokladech na Radhošti, o podzemním chrámu, kde stojí zlatá socha Radegasta. Jo, a to celé se dostalo ještě do té obrozenecké literatury toho 19. století. A do dneška jsou lidi, kteří tady hledají tajný chrám Radegastů s jeho zlatou sochou. Já myslím, že tady určitě bude. Prosím tě, já musím k tomu Radegastovi. Teď ti to všechno budu říkat, je tomu 40 let. Tady jsme hráli někde dole divadlo a já jsem přišla a vím, že Radegast splňuje přání. A to přišli právě Rusové a tak jsem říkala, musím za ním, musí zachránit naši vlast. Já jsem vylezla. Pojď, já ti pomůžu. Mi. Já takhle vylezu, lezu. Počkej, ne, to já se... Já lezu, jsem tady, to briskně vylezu. Což dobrá. Takhle teda. Jsem přišla, víš, a musíš plným srdcem a duší si něco přát. A já jsem tenkrát tady, teď je po dešti, a já jsem vylezla, taky jsem byla ve těch 40 let mladší, a vylezla jsem a musí se dotknout pupiku a on ti splní přání. A já jsem ho poprosila, aby Rusové odešli. No ale trvalo toho 20 let, víš. Takže teď zase mám přání a on mi to splní. Tak, prosím a děkuju. Tak, jestli to bude trvat 20 let, tak ve 100 letech se mi to splní, co jsem si teď přála. To budeš v nejlepších letech. Myslím, že ano. Podívej se tu nádheru, to je úplně mystické.
Víš, je to docela zvláštní, ten název Radhošť a bůh Radegast, který je znám někde od severních Slovanů, od Německa, ale ne od nás. Fakt je ten, že ten Radhošť je mohutná hora. Ono je to čelo toho příkrovu, jak jsme si vlastně povídali. Takže od té nížiny to opravdu působí jako posvátný kopec. A protože některá jména jsou starší než slovanská, a dokonce některá jména jsou starší než keltská, tak je možné, že tahleta hora nebo nějaké místo pod ní se jmenovalo tímhletím způsobem. V každém případě, někdy od 17. století, se tady už mluví o Radhošti, o Radegastovi. Lidé přicházejí nahoru pálit májové ohně. Jinak sochu udělal sochař Albín Polášek v roce 1929. U nás se jedná o zapomenutého člověka, ale on pak žil v Americe. On byl dokonce profesorem v Chicagu, profesorem výtvarných umění. A představ si, že on v roce 1929, už dlouho poté, co emigroval do Ameriky, udělal sochu a nechal ji poslat z Ameriky až sem. Ale on je to typický pro ty místní lidi, že cítí takovou jako spjatost s těma horama, že jim chtějí nějakým způsobem poděkovat. Počkej, ale já ti řeknu něco důležitého. 1929, jo? To jsem se narodila já a narodil se on. Já ho miluju celý život. Takovej zázrak lidi nedokážou. Jenom příroda. Stvořitel. Jaroslava, ta socha je moc krásná, Cyril a Metoděj. Přivezli písmo, ale prý hodili všechny pohanské bohy do jeskyně. No a tak se na to podívej z hlediska toho, co jsme viděli. Radegast povstal a dívá se k západu. Od stejného socha, ze stejného Moravana, jsou tady věrozvěstové a dívají se k východu. Jo, a my máme pocit, že ta Morava je ta šťastná směsice toho novějšího křesťanství s tím starším lidovým základem. A ono to pokračuje do dneška. Tady je kus nové svatyně, konají se tady obnovené poutě, to je jedna strana věci. A druhá strana věci je ta, že kousíček pod horou má být uhelná šachta a že část dobývacího prostoru zasahuje až pod Radhošť. Podívej se, ten nádherný pohled na celou Moravu. Tady to muselo být fantastický. Tady se konaly bohoslužby, ohně, tance. Já nevím, jestli se o tom někdy něco dozvíme, ale fakt je ten, že v tom archaickém myšlení, čím větší máš kopec, to znamená, na větší vzdálenost je vidět, tím je to místo považováno za významnější. Protože jeho vliv padá všude tam, kam dopadá vlastně pohled z tohohle z toho kopce. A našli se tady nějaký svatyně nebo zbytky svatyní? Tady nejbližší větší osídlení je na kopcích u Lidečka, ale tady se nenašlo vlastně vůbec nic, takže pokud bychom posuzovali svatost, nebo ty by si řekla magičnost této hory, tak musíme vycházet z tvaru a ten je nápadný a musíme vycházet z lidových pověstí a ty ti dávají za pravdu. Vidíš, tak Cyril a Metoděj se dívají k východu a my se podíváme k západu. Poděkujeme bohům, stvořiteli a všem za krásný den a za všechny další dny.